Ahoj, máme tady další akordovník, kdy si z jednotlivých tónů se skládáme jako pucle akordickou značku. Takže začínáme od tónu E a tóny budou E, Gis, H, D. Správně je to E7, nic víc, nic míň. Tak, další akord bude od tónu D, D, F, As, C. Správně, máme tady zmenšený kvintakord a k tomu malou septimu, takže to bude polo zmenšený a ten se značí s přeškrtlým kolečkem, takže D s přeškrtlým kolečkem, nebo také by šlo D minus, 5B, 7. Další od tónu C, tóny budou C, S, G, B. Správně, je to molový kvintakord a k tomu malá septima, takže to bude C, Mi, 7. Nebo C, M, 7, ne, bo C minus 7. Tak, máme tady další o tónu H. Tóny budou H, Dis, Fis, Ice. Správně je to durový kvintakord a k tomu velká septima, takže to bude v českých zpěvnicích H, maj a v cizojazyčných zpěvnicích B, maj. Máme tady další od tónu A, C, E, Gis. Je to molový kvintakord a k tomu velká septima, takže to bude A, Mi, maj. Máme tady další od tónu G, G, H, D, F. Krásný dominantní septakord, takže je to pouze a jen G7. Dáme si ještě jeden od tónu F, F, As, C, S. Správně je to F minus 7. Pokud byste chtěli proniknout hlouběji do tajů akordických značek nebo intonace a rytmu, harmonie, nebo jenom hudebních základů, anebo potřebujete připravit na zkoušky na konzervatoř, můžete se podívat na nabídku našich online kurzů, najdete je v komentářích i s mailem pro doučování. Mějte se krásně.